Ahoj ABčkáři, vítejte v Lepičově doupěti, já jsem Štěpán a tentokrát začínáme netradičně. Mám volno, tak si tady trošku archeoložím a sám jsem zvědav, ale pozor, už tady něco vidím, pojďte se taky podívat. Je to kachna, kachna s báglem. Konečně spolu sestoupíme do modelářského pravěku a poprvé si slepíme vystřihovánku ze série Papírová archeologie. Ve 22. ABčku roku 2023 totiž najdete model Citroenu 2CV, přezdívanému kvůli tendenci ke kolébání v zatáčkách kachna. Úpravě, kterou bychom dnes nazvali pick-up, a odtud ten bágl v úvodu. Jedná se o reklamní vystřihovánku francouzské zemědělské firmy Uy Lesier, doufám, že to teď neslyší moje učitelka francouzštiny, z roku 1955 a mně se taková reklama moc líbí. Vystřihovánka je totiž jednoduchá, přesto ve výsledku vypadá dobře a její stavba mě opravdu bavila. Myslím, že ji hravě zvládnete, pozor jen na některé zvláštnosti. Ohyby dovnitř i směrem ven jsou značeny stejnou přerušovanou čarou. Proto si nejprve každý díl pořádně prostudujte a promyslete si, jak ho budete sestavovat. Trochu nečitelně může působit i otočná přední náprava. To je tenhle díl, kterou si teď spolu pro jistotu sestavíme. Když už jsme v té archeologii, kachna je podobná popkulturní ikona jako třeba německý Brouk nebo Trabant. Ostatně znát ji můžete i z naší letní vinařské komedie Bobule. A proto i v ABčku vyšla už celkem pětkrát. Já si ji pamatuju červenou z roku 2001 od Michala Antonického a tehdy jsem jí i lepil. Ale zpátky do přítomnosti. V tomhle čísle totiž pokračuje vystřihovánková série vojenské techniky Kosti Chadziantonidise a Romana Žižky. Tentokrát si můžete slepit obrněný automobil doprovázený robotickým psem a kola automobilu klidně vylepšete stejným trikem, který jsme si ukazovali u protivzdušného systému od stejných autorů. To ale není všechno. Příznivci miniboxu Milana Weinera také nepřijdou zkrátka. Čeká je dokonce hodně vymazlený kousek, a sice obchodní dům s pasáží i terasami, který navazuje na řadové domy z minulého videa a zakončuje tak ulici ke hvězdárně modelového městečka Janov. Doufám, že vám tahle nálož modelů udělá stejnou radost jako mě a těším se u dalšího videa. Ať vám to lepí.